Takže čus, já jsem Salátek a tohle je vtip na dobrou noc. Tak, jinak bych nebyl Salátek. Začal jsem takhle zlehka, zrovna s těma tagama. A vtip které Š2 a prostřední úpad. Jodo! Ne, teď fakt no. Takže leze po železe, nedá pokoješ, tam leze. Co to je? No, nevíš? Opilej tankista! Ne? Tak, OK. Tak dobře, ale teďka už fakt. Takže září 2001 nastoupí do letadla muž oblečený jako těhotná žena. Když se už chystá letadlo k odletu, přistoupí k muži letuška a ptá se: promiňte, že vás obtěžuji, ale bude to holčička nebo kluk? A muž bez váhání odpoví: dvojčata. Takže doufám, že jste tento vtip pochopili a já se s vámi budu se s vámi těšit na další video, další tag. A taguju Pitbull Team, takže hlavně na Styho, s kterým jsem byl na For Fun, tam jsem si koupil toto superové triko, moc se mi líbí. A rozhodně vám hodím to do popisku, jeho kanál, nebo jejich, oni jsou 4, Třikuce je Nelka. Vtip, joke. A to by bylo všechno, těším se s váma na další tag a čus.